Nedaleko našeho městečka se nacházel temný a hluboký les. My děti jsme jej nesměli navštěvovati, poněvadž v něm rostly jedovaté houby a divá zvěř. Je. Je. Ňam. Tak na schránu. V hlubokém a temném lese bydlela paní Halabába, v širokém okolí oblíbená to čarodějnice. A protože léčila bylinkami všechny lidské neduhy, byla, jak se říká, na roztrhání. Přijdu hned, jsem v pekle, slabikoval pan Stodůlka, který tu čekal už 3 hodiny. Už letí, hurá, už je tady, hurá, hurá, sláva, nazdár, nazdár, ahoj, volali radostně trpěliví pacienti. Čarodějnice paní Halabába měla 2 syny. Edudanta alias Mičudu, Bagouna, Papánka a Bublinu a Francimora, neboli Šašouna, Špejli, Tkaničku, Rozbušku, čili Rozhlednu. Také sovu Adélu a kocoura Filipa. Všichni dohromady pomáhali Halabábě v její kouzelnické živnosti. Edudant nejraději pomáhal v kuchyni, co navařil, baštil. Což bylo silně proti srsti kocourovi Filipovi. Právem se považoval za mlsounskou a čmuchalskou jedničku, což mu několikrát za den potvrdila sama Halabába slovy jedeš mlsouné, půj čmuchalé a podobně. Proto se Filip usilovně snažil, aby k tomu měla Halabába hodně příležitostí. Dej to sem, nedám, dáš, nedám, dáš, nedám, dáš, tak nedáš, tak tu máš. Proto se Filip raději kamarádil s Francimorem, poněvadž ten si na jídlo celý den ani nespomněl. V jednom kuse míchal všelijaké medicíny. Jeho syrupy byly jedna báseň. Po nich se i Halabába olizovala. Ňam, ňam. A už vítala prvního pacienta. Co s tím budeme dělat, pane Stodůlka? A hned začala s čarováním. Testa, esta, masta, masta, esta, testa, šup sem s nima vasta. Zechtal se pan Stodůlka jako kůň. Druhým pacientem byl pan Pižout, první houslista 3. filharmonie v našem městečku.
Tak tomu bylo i s ostatními. Zdraví, nemocní, utíkali tak rychle domů, že mnozí zapomněli paní Halabábě pěkně poděkovat. Ještě dlouho do noci svítilo světlo v kouzelnické chalupě. Halabába pletla pro Francimora překvapení. A protože Francimor nebyl žádné vozezávátko, měřil 3,20 m, byla to pořádná fuška i pro čarodějnici. Brou noc!